Расходы. Эти свои. Přesně mezi ruce, přesně. Ajo. Přední pracuje on zítra, přední. Bakara Herico. Přední vyše, přední. Honzo, přední vyše. To je on. To je on. Mezi ruce, přesně mezi ruce. Bakara to je. Nepočím to, pídu, pídu, bacha, nepočím to, hodná. Pídu, pídu, a povol si, povol si, a zostrám pěkně na noha. A ruce uvolně, ruce uvolně, ne. Doleva, doprava, doleva, doprava. A když si vzal nos, sakra na to, radu dolů. Přední ruka je vyše, on si ty, přední ruka! Zkusí to v tom. Pojď si, pojď. Skomej tu dál. Povol kolena. Pusti louky, tak. Tak, tak. Hyb, pohyb, pohyb. Pohyb, jde zkáj. On se kopí tam něco, zkus tam kopnout. Jdu. Pojďme, pojďme. Přesně, ale přesně! Nevadí, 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 nevadí. Připrav si to. Pusti nízké kopí, nízké. Pěkně hoci. Ono, tam vnitřní, pořád tam vnitřní. To je ono. Vidu, vidu, se, vidíme. Vespí, vespí, zvedni ty ruce. Na přední musí okay, zvednout. Škoda. Kus ten louky. Pojď ten louky k sedí, pojď. Pojď, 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 začíná jenom. A odbrady, ať jo. Níž to, dobra! Zase! Henise, nízky, nízky! A za kombinuje něco pěkně. To je ono! Začíneno! Začíneno! Honzo, zvedni ty ruce! A jsi zpátky doma v pleci, tak pojď! Jeď si svoje! Zadní vyše, přední! Jdu se přední, opodně. První kole, čas 4:36, knockout, vítězí Martin Heitmar, Denis Jim Schumper.